Mým dnešním a opět velice milým hostem je Pepa Lábus, skladatel, rockový písničkář, zpěvák, výborný textař a také moderátor na jedné nejmenované rozhlasové stanici. Ahoj, Pepo. Ahoj. Jsme se sešli proto, protože mě tvoje muzika zaujala už před léty a teprve tak nějak postupně jsem si to skládal, ty střípky dohromady, až se mi to spojilo, že si to vlastně ty, který na té nejmenované stanici taky moderuješ. A tak jsem si řekl, že by určitě stálo za to tě představit našim posluchačům, a to tak nějak jako v kostce vlastně úplně od samých začátků. A tak bych se tě rád zeptal, kdy jsi vlastně začal s muzikou a jaký byl ten popud k tomu, že to byla zrovna muzika a ne něco jiného. S muzikou jako takovou jsem začal tak, že mě naši dali do klavíru někde na ty základce, no. Protože mamka zpívala, než jsem se narodil, v tanečním orchestru, kde skončila tím, že jsem se narodil, tak tam skončila. A z její strany rodiče, babička s dědou, taky měli k hudbě blízko, tak je dala do klavíru, ale to mě samozřejmě nebavilo. A viděl jsem venku ty kluky, jak s těma kytarama tam hrajou, ty 14-letý kluci, 13-letý na těch pískovištích a balej tam ty holky. Tak jsem si u babičky vyklíčil kytaru, takovou tu ruskou, jak měl ten šroub pod krkem a takový ten kus plastu na rezonanční desce. Tak je koupila a já jsem potom pomocí jednoho souseda, který byl starý trampík, tak ten viděl, že chci na to hrát, tak mě ukázal nějaký akordy a pak mě doporučil, což byla taková opravdu výborná knížka, dá se říct, Bible pro muzikanty, pro kytaristy, jmenovalo se to Tajemství akordových značek, kde vlastně noty já jsem znal díky tomu klavíru z hudebky, i když jsem je do teďka vůbec jako s tou kytarou nepotřeboval, nebohužel, ale díky tyhle knížce, když už člověk zná noty a tam mu to pěkně vysvětlej, tak jsem chápal vlastně potom, proč se nějaký akord jmenuje, proč tam má ty číslíčka, že jo, proč tam je ta sedmička, a co je maj, a co je dym, a takovýhle, že když jsem potom třeba viděl někde napsaný nějaký akord, který tam má něco lomeno něco, tak jsem si dokázal podle klaviatury, kterou já do teďka si představuju klaviaturu, jo, i když hraju na kytaru a na klavíru malička ne, ale no ty jsem se učil s klavírem, takže já si to podle ty klaviatury představím, co tam asi je za tóny a pak to nějak naskládám, no takže to zase se k tomu dostal. Byl jsem v turistickém oddílu, kam mě dali naši, abych nemusel plnit s pionýrama plameny a cesty, nebo jak se to jmenovalo, tak se vězdil s turistickým oddílem, kde to pojímali trošku foglarovsky. A tam jsem se dostal zase k tomu, že oni byli takový lišácký a zjistili, co jsou mý rodiče zač, takže není strach, tak viděli, že začínám hrát na kytaru, tak my ti nahrajem takovýho pána, který hraje pár akordů a skládá tam moc pěkný písničky, a tak jsem měl někde v těch 13 nebo 14 první tři desky Kryla hraný. Aha. A podle toho jsem se učil, protože on fakt těch akordů moc neměl. To ne, to ne, tam to bylo. Samozřejmě ty texty jsem nechápal, líbilo se mě to jako ty texty, že to jsou pěkný slova a tak, ale samozřejmě jsem to nechápal, že naši mi vysvětlili a děda, že to nemám moc o tom mluvit, že mě vysvětlili později, proč. A asi tohle jsem se dostal vůbec jako k ty kytaře, jako k muzice jako takový. Pamatuješ se ještě na svý první veřejné vystoupení? No já jsem začal jako písničkář, jako folkař, ano. Ale teď si nemůžu vybavit, kdy to bylo úplně první, ale bylo to určitě někdy u nás v Trutnově a oni tam často jezdili, já si pamatuju až důsledek toho vystoupení, já nevím, jestli byl úplně první, ale vím, že jsem hrál někde v Trutnově jako nějaký 16 a teď se sejma písnička. Ano, 84. rok jsem se vročil, že to bylo. A oni tam jezdili v té době duo kantoři z Hradce Králové, což je 50 km a už to nebyly celý kantoři, že jo, který já jsem vzal od malička, výchovný koncert, ty Lidovky, ale už to bylo jenom duo kantoři, tehdy manželé Miloš a Lída Dvořáčkovi. Oni mě tam nějak slyšeli a nějak se jim to líbilo, tak mě párkrát sebou vzali jako hosta a oni jezdili tehdy do Špindlerova mlýna na Zotavnu pětiletka. Jak se ty Zotavny jmenovaly. A tam byl správce takový, ale já už si nespomenu, ale to byla taková mánička, jako já nevím, kolik mu bylo, ale vím, že
v té době připadalo už docela v letech, ale tak jako mě bylo 16, 17, tak jako v letech to mohlo být, že Třeba 40 nebo no, 35. no. Ale mám pocit, že už byl šedivý a jestli Bartoš, nebo jako ne, nejsem si jistý, ale každopádně ten tam kluk takový pikle a oni tam jezdili hrát nějak pravidelně, nevím přesně jak. A vždycky se sebou jako vozili a ono tenkrát do toho Hradce se nastěhoval Pavel Dobež, že jo, a on byl zakázaný tenkrát. Takže oni tam vozili jeho, anebo Láďu Straku, nebo Štíka z lokálky, že jo, a takže vlastně já jsem se tahle seznámil s Pavlem Dobešem a on pak zase začal vozit On mě se a pak jako hrozně prosadil potom, jako ještě na sklonku vlastně režimu. Byl velice populární, že? No, on během toho režimu ještě měl furt nějaký zákazy, ale pak se prosadil a vozil mě jako hosta, občas mě vytáhl někam, no, takže jsem se tahle dostal mezi lidi díky ním, jako mezi ty folkaře Jo, vlastně. jo, jo. No a jak jsi potom dospěl k tomu, že jsi vlastně tu svoji muziku zelektrizoval a čím to bylo, jako jaký byly ty popudy nebo na základě čeho určitě nějakého poslechu nějaký zajímavý muziky, že jo? No, ono tam toho je víc. Já jsem samozřejmě nikdy neposlouchal jenom jeden styl. Já jsem poslouchal třeba pak když jsem šel na Gimpl, tak já jsem vlastně hrál svoje písničky folkový a tenkrát byl by velkým idolem, nic jsme nevěděli, že tak byl třeba Jarek Dlhavica a tyhle ty lidi, Pepa Nos a tyhle ty, samozřejmě i ty Vlasta Třešťák, Hudka, k čemu se člověk dostal těma různýma bočníma cestama. Ale zároveň jsem poslouchal i Big Beat, hlavně ten český. Samozřejmě možná díky tomu folku jsem měl rád takovou tu trojici tehdejších zpěváků, který se vymykali tomu popu, přestože občas mohli, občas ne. A to byl právě Láďa Myšík, Michal Prokop a potom Luboš Pospíšil. Takže tyhle ty tři já jsem bral tak jako na jedné úrovni a poslouchat se nejvíc. A tak oni všichni tři tam měli ty akustické kytary a tak, takže možná proto. Jako metal tenkrát jsem moc neposlouchal a hard rock taky ne, k tomu jsem se dostal až později. Ale potom, když jsem přišel z vojny, tak mě naangažovali do trutnovské kapely Dračí ulička, což byl takový art rock, jazz rock, hard Jo. rock. A tam já jsem zpíval, A nehrál jsem na skládal kytaru. texty. Ne, já to byla právě Tam se jenom zpíval, jo? Tam jsem jenom zpíval, ani nehrál na kytaru, ale zároveň jsem hrál ten svůj folk. A do toho jsem zpíval Big Beat v kapele, která se jmenovala Dračí ulička podle jedné ulice v Trutnově. A potom časem, když by vyšlo to první CDčko, ta Morana, to folkový, To už byl nějaký 96, 96. No, takhle, no. tak potom já jsem kamarádil s lidma, s kterými jsem se seznámil třeba ve Svoušicích, kam jsem jezdil, že oni byli ty dva, ten Slunovrat, ten byl takový tramský, Ano. a pak byl Letorost, ten byl písničkářský, jak tam jsme jezdili, tak jsem tam seznámil se spoustou lidí z celé republiky a ze dvou z nich to byli taky písničkáři takového typu jako já, že nikdo neznal, psali písničky hezký a tak jsme spolu hrávali dokonce i ve třech a jeden byl z Karviné a jeden z Mělníka, jo, takže to To byl takový dostal rozptyl rozptyl a velký, no. přičemž ten z Mělníka, ten z té Karviné Libor Polák, zvaný Bimbo a z Mělníka Marián Kořínek, tak ten je o 15 let starší než já, jo? Takže to bylo tenkrát jako docela, mě bylo 17 a mu bylo 32, takže to bylo. No a právě, že za ním do Mělníka se hodně jezdil, a když vyšla ta Morana, tak jsme tam udělali i křest toho, on tam nějak zorganizoval, že jo, to už se mohlo všecko, že jo? To byl 96. No a tam přišel takový obrovský tmavovlasý člověk a říkal, ahoj, já jsem Slávek Forman, co kdybych s tebou hrál. A já jsem si uvědomil, že to jméno znám, že hrál s Jakubem Nohou a Ano, Pepou Nosem. s Pepou jsem No taky a hodně. takže Slávek Forman tak jo, tak najednou jsme byli duo, Lábus Forman. No a pak vlastně na ty první desce, na ty Moraně, je jako host basák, který já se znám od malička, který hrál i v ty Dračí uličce, jako potom v její poslední fázi. A tak jsem si říkal, tak co to udělat ve třech? Tak jsme pak hráli jako, a to už se jmenovalo, že aby to mělo ten vývoj, že než jsem byl jako sám Tak a za, spol. a spol, no, že protože najednou dát nějaký jméno, když už se to rozjel s tím jménem, tak už s tím slot, pak bylo duo Lábus Forman, tak jsme to nazvali Pepa Lábus a spol a hráli jsme ve třech, že prostě akustická kytara, housle a baskytara.
Naposledy se to rozvíjelo, pak jsme vzali kamaráda, který hrál Konga Bonga, a předtím to byl metalový bubeník, trutnovský Honza Jaroš Hároš zvaný. No a potom jsme přijali kytaristu a tenhle ten kongista, bongista začal hrát na Na bicí a tak se bicí, to postupně jako jo. tahle. A sice se tam ještě došly nějaký změny v té kapele, ale už to bylo nakročilý, že vlastně od té třetí desky už to byl v podstatě takový folk rock, big beat, já nevím, takový. Jo. Ještě také figuruji v jedné pražské kapele a tentokrát opět jen jako zpěvák. Nehraju tam na kytaru, jenom zpívám a dokonce jsem tam jako jeden z několika zpěváků. Jsou tam taky dvě zpěvačky a nijak se tam nepodílím autorsky na tom, neboť hudbu ke všem těm písním napsal Honza Volný a texty Vlasta Třešňák, ale jsou to texty, jaké od Vlasty Třešňáka vůbec nečekáte, protože on příliš není známý veselými texty a pakárnami, což právě v této naší kapele splňuje. A ta kapela se jmenuje Totems. Jak už název trošku napovídá, tak se jedná o veselé písně takového parodického typu na trampírny. Nejsou to konkrétní parodované písničky, ale spíš takové pseudotrampské. Tak si zkuste představit, že Vlasta Třešňák píše texty tohoto typu. V této kapele dokonce s námi v jejich začátcích, my jsme vznikli už někde snad před 9 lety, tak v začátcích kapely Totems s námi Vlasta dokonce hrál na valchu a figuroval co by náš konferenciér. V začátcích s námi zpívala taky třeba Martina Menšíková, to jsme měli ještě 3 zpěvačky a třeba bubenice Pája Táboříková s námi zpívala. Hodně lidí se u nás vystřídalo za bicími. První koncert veřejný s námi odehrál Štěpán Smetáček a hodně koncertů s námi odehrál i Franta Hönig, který je připraven občas, když může zaskočit i jako záskokář, když nemůže náš stálý bubeník. A dokonce pár koncertů, asi 4 nebo 5, s námi odbubnoval Petr Čtvrtníček. Jinak říkáme, že naše kapela Totems je osadní kapela osady LSD, Lesy stráně dým, a že jako jediná na světě hraje hudební styl hard tramp. Je to kapela, která má ve svém středu také recitátora, takže je to opravdu velice zábavné. Také už máme na kontě jedno CD, které se jmenuje Ve stínu Bobra. A teď mi prosím tě prozrať, jak jsi se stal moderátorem onoho nejmenovaného rádia? Byl jsem v Trutnově a tam vznikl rockový klub End, hnedka po revoluci, jako v podstatě první rockáč v širokém dalekém okolí v celém tehdejším východočeském kraji, který je teď rozdělen na Hradecký a Pardubický. Pardubický. A protože to byl do revoluce klub mládeže SSM, a to šlo potom pod nějakou tu správu účelových zařízení a ty spravovali ty majetky SSM, a tak právě náš tehdejší basák z Dračí uličky, ten, který tam hrál před tímhle basákem, co hraje se mnou, a zároveň člověk, který v současnosti pořádá prestižní jazzový festival Jazzines v Trutnově, Tomáš Kačner, tak ten dělal ten klub, že jo, tak jsme tam všichni lidi jako dělali z Trutnova. A potom jistý člověk z Prahy, Martin Černý, dostal licenci na soukromý rádio v Trutnově a nikoho tam neznal. Tak co udělal první? Chtěl mít rokový rádio, tak šel do Rokáče za šéfem a ať mu vytipuje lidi, kteří by mohli v tom rádiu dělat. Já si nebudu říkat název, že jo, protože to by se nemělo, ale to rádio do teďka existuje, je úplně jinde, už není ani v Trutnově a je popový, ale tenkrát to bylo takový, že prostě tam naběhli všichni, kdo měl rád Big Beat. Pak ty různý, co dělali disc-jockeye po těch horách, takže člověk, když to rádio zapnul, tak si poslech písničku a věděl, kdo tam sedí, jo? Takže to bylo takový, moderátoři četli zprávy z novin, jo? A zprávaři tam ani Jasně, nebyli ze jasně, začátku, jasně, takže to jasně, byla to pravda. totální anarchie a bylo to úplně nejlepší. Takže tam já jsem dělal moderátora. No a potom, když jsem šel do ty Prahy, tak jsem pak dělal zase ještě pořady jako externista v jiném východočeském rádiu. A potom jsem v jednom pražském legendárním rádiu chodil zaskakovat. No a pak, když začal vysílat tohle rádio, a já jsem potom věděl, že v té práci, kterou jsem v Praze dělal, že budu končit, tak jsem se šel zeptat do tohohle rádia, jestli by neměli místo moderátora. A to říkali, my máme plno, ale odchází nám zprávář.
A já jsem říkal, to jsem nikdy nedělal. To jedno, to se naučíš, musíme spěchat, on odchází. Tak tohle se to stalo. A začal se dělat zprávaře. A už mi to zůstalo skoro 16 let. No. 16 let už, jo. Od roku 2002 od září. A jak se to kreje s tím tvým muzicírováním? Jde to dohromady? Jo, tak ono to hraní je bez tak většinou o víkendech. My to k tomu i směřujeme, protože jsme od sebe oddělený, kapela je v Trutnově, já jsem v Praze, zkoušíme o víkendech v neděli v Trutnově, jo, takže by ty... A když je něco ve všední den, tak to je třeba Praha, oni přijedou na otočku, jo, takže to je... Takže naštěstí, tak my toho nemáme 5 do měsíce, že jo, to zase jako... To každý ví, jak to je v současnosti. No jasně, jasně, ale tak jde o to si zahrát, no. A nebo to prostě být spolu a udělat si tu zkoušku třeba jednou za ten týden, jak říkáš, a být jako parta a fungovat takhle, protože to je docela základ. No. Vy jste poslední desku vydali v roku 2012, nechystáš teď něco novýho? No, chystám materiály, ale prostě tam to je furt ta překážka v tom, že ta vzdálenost, že jako kapela v jednom městě to naskouší, to, co naskouší za rok, tak mi za 8, že jo, to je právě těžký, to... No, takže chystáme, věci jsou a chtěli bychom určitě ještě, no, protože to je nejdelší pauza zatím, co máme mezi CDčkama, no. Měli jste taky nějaký videoklip natočený? Jo, jeden máme, oficiální. No, on byl ještě jeden úplně kdysi dávno k té Moraně, to tak natočili k písnice 1.6.1434. Tenkrát natočili kamarádi, s kterýma jsem se seznámil za komunistů, takový to byli mladí, nekonformní filmaři. A tak jsem se s tím zlal a nějak jsme se potkali po té revoluci, tak občas jsme se viděli a vůbec nevím, kde je konec. Ale každopádně natočili k tomu klip a jakož tam se jedná vlastně o nějak o písničku, která je takový fiktivní příběh, který se udál před bitvou a po bitvě u Lipán, tak jsme to natáčeli v Maroldově panoramatu, přímo normálně jsme do něho vnikli, jsme se tam zeptali nějakého vrátného nebo co, a ten nám normálně dovolil vlíst do toho díla, takže a pak jsme jeli samozřejmě k Lipánům, tam je ten. A točilo se to normálně na pás ještě. Jako, ještě na pás, no to se musím jako podívat, kazetu, jestli je to... Ale je to já právě nevím, kde to je tohle. Na YouTube to není? Není. A pak máme teda oficiální klip a ten je k té poslední desce, k titulní písnice a jmenuje se Délka vteřiny a ten na YouTube je. A to je docela sranda, to můžu říct, protože jako tímhle chválím sebe a kamaráda Martina Halaxu, který k tomu udělal takový veselý scénář, který se dotýká lehce toho, o čem ta písnička je. A to je o tom, jak prostě ta paměť sládne a jak vlastně si člověk nepamatuje úplně všecko, ale v tom klipu je příběh úplně jiný, ale taky tam ta paměť hraje roli a je to hrozně vtipný. Jako. A teď další věc. Jak jsi se seznámil a skontaktoval a vlastně a začal spolupracovat s Lubošem Pospíšilem? No, to bylo tak, že já jsem hrával sám. I teda jsme hráli několikrát s kapelou, ale to se ukázalo jako neudržitelný v Balbínce, protože tam to je malý, že? A ono jenom ta cesta z Trutnova. Tak jsem tam hrával sám, jo, a on tam Luboš chodíval, nebo i chodívá na pívko, tak já on tam taky hrával nebo hrává. A jako já jsem tam i chodil, jen tak tenka v těch začátcích to byl fakt dobrý, jako dobrý podnik a scházeli se tam dobrý lidi. Jo, už je dávno. A seznámili jsme se tam jako s Lubošem, kterýho, jak jsem říkal, jsem měl na stejný léně jako Vládě Mišíka a Prokopa, takže tam jsme se seznámili a on jednou za mnou přišel, tam přišel se podívat na můj koncert a přišel za mnou, že se mu ty texty líbí, asi by třeba bychom se nedomluvili na něčem, tak pro mě to úplně vytřeštilo oči a říkal jsem tak jo, no a už jako to delší dobu trvá, no a byla to taková klika, že vlastně ta první dva texty
Ty šel na tu předposlední desku a z jednoho se stal totální hit, No, teda. největší a jeden z nejkrásnějších textů Tak vlastně, děkuju. jaký Luboš Pospíšil má, jako. Tak A vznikla Zem, tak no. vznikla Zem, no. Ale to k tomu napsal, to hrát ještě s tím v kapele jeho souputník letitej Bohuš Zatloukal, tak k Ano, tomu napsal tu ano. hudbu na vlastně na čtyři akordy, úplně geniální. Krásno, Oni krásno. si to zaranžovali a udělali z toho, jak někdo To říkal, má. hymnus. Tam právě bohužel teď odešel Pavel Šrut, Právě, jeho no. stěžejní autor, a tak si myslím, že asi budeš mít teď dost práce, bych řekl. A vypadá to, že jo, no. Protože Samozřejmě. aby se udržela ta docela vysoko Je to smutný, nastavená ta no, je to laťka, je to smutný. smutný, no, ale Já tak jsem se s ním i odchází. díky tomu stihl seznámit a jako pak jsme si potykali, ale právě na tomhletom křtu v té besedě, tam jsme se seznámili a vykali jsme si a byla tady ještě druhá skladba, kterou jsem otextoval, Obsidian, že tak jsme se Ano. bavili a on na mě vyzýdal a já jsem mu říkal, že teda jsem vlastně bývalý folkář a on mě říkal, to na tom Obsidianu je znát, protože to je hrozně ukecaný a smál se. A pak, když jsme se loučili, tak já jsem mu říkal, je pro mě čest být s váma na jednom CDčku a on mě na to řekl, pro mě kvůli tamtomu textu s váma taky. Zeptám se tě na tři tvoje nejoblíbenější muzikanty. To je hrozně těžká otázka, ale muzika tím jako je řečeno jako jednotlivci nebo I kapely? kapely. Prostě každý má, někdo má rád interpreta, někdo má rád kapelu. Prostě tři tvý největší oblíbence. O tak jednoznačně ze zpěváků nebo zpěvaček to je Lisa Gerrard. To jako jednoznačně, to je úplně nejvíc. A to ať z Dead Can Dance nebo solová. No a potom to jsou z kapel, z toho Big Beatu King Crimson. Tak to Pak mám jako stejný. mezi těma kapelama světovýma já poslouchám nejradši jednu tuzemskou kapelu a poslouchám ji stejně tak často a možná častěji než ty King Crimson. A je to kapela tuzemská, kterou paradoxně málo kdo zná, protože oni proto málo dělají. A právě hrají tenhle styl muziky, který není masový, a to je kapela Narayama z Kyjova. Když jsme u toho, posloucháš třeba českou mladou muziku? Je nějaká kapela česká mladá, která by tě v poslední době zaujala? Člověče, jako mladá, v tom smyslu, že bych jako měl nějaký CDčka, ne, ale občas slyším kapely, z kterých jsem překvapený docela, který se mě líbily teďka. Jsem třeba viděl na těch našich dračích slavnostech, tam hrála, byla tam pozvaná jako jedna z těch kapel, co tam hrály Poulečně a jmenovali se Tigrů, psáno Tigro-o. A to mě strašně překvapilo. To je úplně výborný. Neznám. To jsou kluci, je tam i tuba. Jo, ale oni jsou strašně namakaný. A jedou, a je to i sranda. Oni mají napsali, já už si nepamatuju přesně to, jako, že akustický hip-hop nebo něco takového, ale to je samozřejmě blbost. Ale je to fakt dobrý, tak občas je něco tahle. A nebo jsme se potkali, když jsme hráli na festivalu, jak jsme tam potkali kapelu Pong. Ty mě zaujali tím, že mají taky cymbál, jako darem, ale hrajou Cymbál. úplně něco A jiného. mají ho snímaný elektricky, nebo? No, mají tam snímače. Jak se díváš na současnou Evropu? Jako z jakého pohledu? Z takového pohledu, jestli si myslíš, že to jde dobrým směrem a že ty kroky, které se dělají za posledních pár let, že jsou skutečně dobrý a že by to takhle mělo být. No, nemyslím si úplně, že by to takhle mělo být. Myslím si, že by to mělo být trošku decentralizovanější. Ale rozhodně se dívám dobře na to, že jsme v té Evropské unii a že jsme v NATO, jako protože kdyby jsme z jednoho nebo z druhého, nebo nedej bože z obou vystoupili, tak jsme za pár let tam, kde jsme byli do 89. Jak se díváš na přijímání uprchlíků, na kvóty a na tyhle ty věci? No, já nemám rád, když je něco povinného. Ale zase na druhou stranu, je tady naprosto neskutečná hysterie.
Já je tady nechci, jako, aby tady byly masově, aby tady byly problémy, jako jsou někde jinde. Samozřejmě z nich strach mám, nemyslím z uprchlíků, ale z těch fanatiků. A to mě jedno, jestli jsou islámský nebo bolševický nebo fašistický, jo. To prostě fanatik je vždycky nebezpečný. Ale stejně tak, jako jich se bojím třeba ledních medvědů, že jo. A ty tady taky nechci. Ale ty tady nebudou. Vzhledem k teplotám, který tady asi v následujících letech budeme mít. Nebo grizzlyů, nebo tak se taky bojím, Jo, že jo. jo. Já to musím teda říct, já nesnáším českou povahu. Jo, a to bylo v tomhle tom vždycky, protože Češi byli vždycky za každého režimu papežštější než papež. Jo, a prostě když budu říkat, nechci kvóty, nechci tady uprchlíky, tak je to v pořádku. Ale nebudu přece, když tady nejsou, zakládat domobranu a tvrdit, že jsou za každým stromem ozbrojení islamisti v každém městě stovky Tak to a určitě ne. dělat obrázky, jakých je plný hlavní nádraží v Praze, jak se vyrojili z vlaku, a přitom to udělám doma na Photoshopu a dám to tam, a tupí český ovce věří tomu, že to je pravda, že jo? No, ale zpátky k tobě. Máš nějaký svůj hudební sen, který by si chtěl splnit? No ten je vždycky, aby se přijela ta kapela, kterou mám rád, jo. To je jeden z těch snů vždycky. A potom, samozřejmě bylo by dobré, kdyby se v té muzice dařilo, že jo, a podobně. Jako nějaký takový sny, který jsem měl v 16, jako to je blbost, jo, Že budeš hrát ve Wembley. třeba je to tohle stylu. To spíš jako mám ty hudební, jestli se tomu dá říkat, z ty druhé strany, že bych chtěl vidět různé kapely, jako. Měj se moc Já děkuji hezky za a výzva. zase A já někdy děkuji. ahoj. Ahoj. Mým dnešním hostem byl písničkář a moderátor Pepa Lábus. Slehne se zem, už zas budeš obědvat slzy. Stačí se obléct a vrátit se sem, s klekánicí setkáš se brzy. Ostatky smetky, nárosu na břehu tají, troutí jak kvítí, splétá tam často nadějí. Ostatky smetky, nárosu na břehu tají, troutí jak kvítí, splétá tam často nadějí. Těch, jež budí se ve vzpomínkách, pár dní už se odívá jíva. Varuje tiše, že město má práh, kde vítr se v kopřivách kývá. Večer se promění v dojemný kýč, když plující tmou svítí břízy. Bledule ženou tvé démony pryč, zpět v obrazech na stěnách mizí.
Nostalgie bloudí v podkroví, dopsaná kniha však nelze jí číst, bílá stránka září jako sníh. A mosty z provazí, koleny houpají, v propastech pod námi kurácí řeka. Pěšina u srázu, blíží se k okraji, za těmi horami otázka čeká na člověka. Myšlenka zbírá svou zásobu sil, vždy se všechno děje právě teď. Cítí tu tíhu, zda zasáhne cíl, za ním je jen další silná zeď. A mosty z provazí, koleny houpají, v propastech pod námi kurácí řeka. Pěšina u srázu, blíží se k okraji, za těmi horami otázka čeká na člověka. Mlhou se vznáší strach z neznámých Otevřu ok.
okna, ať kapky je naředí. Přízraky ukryté v tůjích, děsí se nebe, jež den barví do mědi. V pracích se vyhotá paprsek života, bezedná krajina, sává se písní. Vítr dnes přichází s partou, se sazí v kanapě, od vína kapka se tísní. Nestačíš chytit sen v podláčí, vizí ten, ještě nestačí. Tradičně přivítá motýla, tisíce bukových očí budou nám upřeně hledět za stotýla. Prací se vyhotá paprsek života, bezedná krajina stává se písní. Vítr dnes přichází s barkou, se sazí v karafě od vína, kapka se začíná mi sen. Budík je připraven už hrát mi na pomoc. Po každé stejný tón, po každé jiný den. Korále navlečené, spojené dny vláknem delu. Až ho přetnou drápy času, snad je paměť uschová. Dnešek už nedožene, chvíle klidu zvůní mechu, svět se hemží, v hodoklasu v oknech mizí,
na chová. Po stěnách, když oči otvírám, ve březu voda ředí nedopitý čin. Skutečnost potrhlá se proměnila v rám. Všude je na dosah, všude je z pavučin. Skutečnost potrhlá se proměnila v rám. Všude je na dosah, všude je z pavučin.
jsme sluhy, vždy srazíme paty, ať hvězdy či pruhy, vždy tesáme dláty a děláme dluhy a vzýváme dráty. Nenajdeš klid. Jediná.
zdivočelá řeka honí vlny do ústí. Krouží deštěm zmítá, vítr vlouží, šelma lítá. Vítr zlomy nepřekřičí, má se proti slunci tyčí, nebe klesá do jehličí. Cítit v povětří, že je dokonáno, vítr číhá v závětří. Krouží deštěm zmítá, vítr krouží, šelma lítá. Vítr zlomy nepřekřičí, proti slunci tyčí, nebe klesá do jehličí spát. Létají ptáci, plné své síle, hejno je oblak z kamene. Létají ptáci, plné své síle, hejno je oblak z kamene. Jen měsíc ví, kdo už tu jednou byl, když se čas kácí. Létají chvíle, náhle tak prázdné, ztracené. Jen měsíc ví, kdo už tu jednou byl, když se čas kácí, létají chvíle, náhle tak prázdné, ztracené. Cesta se krátí, přesto cíl mizí, možná ho nelze dosáhnout. Cesta se krátí, přesto cíl mizí, možná ho nelze dosáhnout. Jen měsíc výzda už tu jednou byl, není co ztratit. Zlato ryzí je pouhým zlomkem našich pout. Jen měsíc výzda už tu jednou byl, není co ztratit. I zlato ryzí je pouhým zlomkem našich pout. Thank you.
prvky, které tvoří hor. Zavřít jen oči a tělo zům vidí myšlenky, které tvoří chor. Jen měsíc ví, že už to jednou byl, stále se točí v zástupech lidí hledících tajně za obzor. Jen měsíc ví, že už to jednou byl, stále se točí v zástupech lidí hledících tajně za obzor. Vzlétají ptáci v plné své síle, hejno je oblak z kamene. Vzlétají ptáci v plné své síle, hejno je oblak z kamene. Jen měsíc ví, kdo už to jednou byl, když se čas kácí, létají chvíle, náhle tak prázdné, ztracené. Jen měsíc ví, kdo už to jednou byl, když se čas kácí, létají chvíle, náhle tak prázdné, ztracené. Úžasnění délku vteřiny, když se kola
náhle zastaví. Světlo denní číhá za stíny, rozdřez kola, rosu do právy, úžasnění délku vteřiny. Když se kola náhle zastaví, světlo denní číhá za stíny, rozdřez kola, rosu do právy. Čas byla nevěstou, běžel cestou bílý koní pro kočár. Nechala nás s píšťalkou dětskou v peci hvízdat, dveře hlídat do kořán. Měsíc v brázdě roste s hlavou krvavou, osí hosté, proč jste přišli na náš dál? Běží přes louky a škvírou těžkých vrat, z bílých dlaní závoj za ním bude vlád.
těžké stíny ptáků mlčí na věžích. Jak dnešní viny za dny včerejší a tak vzdálený a tak vzdálený a tak vzdálený a tak vzdálený je tvůj dětský věk. Šli jsme spolu hořkým ránem na víčkách stíny plachetnic. Mlha je rázem celofánem, zrcadlo nemá rub a líc. V zástupech lidí, kteří nejsou, nalézáš střípky prošlých chvil. Těžké je zjistit, co nám nesou ve stínu, který po nás zbyl. Ty přikryješ se řekou, já bledě modrým plamenem. Slova se spojí s větou, tak asi kdysi vznikla zem. Ty přikryješ se řekou, já bledě modrým plamenem. Slova se spojí s větou, tak asi kdysi vznikla zem.
spojí s větou, tak asi kdysi vznikla zem. Ty přikryješ se řekou, já bledě modrým plamenem. Slova se spojí s větou,